Všechny postavy jsou skutečné a jakákoliv podobnost s fikcí je čistě náhodná. V pořadu padají z prsta slova a ukazují se v něm basárny. Krom basáku by se na něj tady neměl nikdo koukat. Možná ani oni ne. Nazdar ty base. Nazdar ty basnice. Kdo nepoznal? Ať vypne. Ať vypne a se sklopenou hlavou odejde. Do krámu s muzikou a tam si koupí CDčko a naposlouchá. Vinyl. Jasně. Kup si vinyl, kapely Red Hot Chili Peppers. Yeah. A Educate Yourself. Ale já nevěřím tomu, že někdo takovýhle tam byl, protože tady ten vole bláznivý riff podle mě. To musí každý znát, ale ještě u těch vinylů, já jsem, no. To se hezky nám tematicky hodí, protože dneska jsme tady hlavně kvůli týhletý base. A ve videu originál jako od Fendra, co natočili, tak tam je právě majitel týhletý basy, nebo ten, kdo vlastně dal tu předlohu, u sebe doma na pláži barák jak kráva, no. A má tam prostě normálně polici jako s vinylama a šáhne tam po jednom a pouští si tam nějaký strašný jazz jako. No a tyhle, to je zajímavý. No tak pojďme si teda říct, o kom se dneska budeme bavit. Tak ústředním tématem tohohle dílu, což jste poznali už asi z nadpisu toho videa, je Honza. Ano, samozřejmě. A ne, tak dobře, je to, trošku, je... já bych tomu dal trošku štábní kulturu, protože přece jenom je to fakt jako dobře, mistr basista. Pojďme se soustředit. Tak ten člověk se jmenuje nebo je znám především pod jménem Flea. Přesně tak. Hele, ty vole, ono, no. Taky jsem kolikrát narazil na to, že spousta lidí mu říká Flea. Flea. No, ale já bych rád vyřešil tady ten, tady ty dva tábory. Je to Flea, prosím vás, jo? Když si dáte do Google překladači, napíšete Flea a dáte si ten repráček, tak vám to řekne Flea, takže je to Flea. A jinak je to Michael Balzari? Říkám to dobře? Tak nějak, no. Narodil se 16. oktobera. Oktobera? Oktobera, čiže... z té husličky, mal, či... Jo? Mal... narozeniny. Narozeniny. Ano. Skor. Nebo tak něco. No, nedávno měl narozeniny, to je jedno, Flea, kapela Red Hot Chili Peppers. Dneska jsme se rozhodli věnovat tady ten díl právě tady tomu basákovi, protože máme tu úžasnou možnost zahrát si tady na ten jeho krásný nový signature model, který, když se podíváte tady zezadu, tak má veliký klíčem. Tak krom tady té samolepky, aby se to neházeli do popelnice. Jasně, a že to má certifikát elektrický. Tak je tady krásně napsáno Flea a tady nějaký zuby. Nebo jasně, něco. To je ten jeho smajlík klasický. Jo. No. A ještě zlí jazykové tvrdili, že se k tomu dává jedna extra dlouhá ponožka navíc, ale v balení jsme ji neobjevili. Neobjevili, no. Neobjevili, tak možná si musíte vzít vlastní. Podle mě má Marty už dávno na sobě. Tyhle. Aha. Jestli nevíte, co myslíme tady těma ponožkama, tak se koukněte tady na ten rychlej prostřih. Takže je to jasný. To je hodně hustý, ale ne, to a jo. A takhle nás natáčí náš kameraman. A ty jsi zmiňoval nějaký ten jazz, že jo, v souvislosti, no. S Fleou. S Fleem. Fleem. Flowem, no. Flow. Proč jsi zmiňoval ten jazz jedno? To vůbec nevím, ale ty jsi chtěl říct, že on hrál na trumpetu, což já jsem nevěděl, že jako nějak to víc hrál na trumpetu. Ještě než začal hrát... Jsem viděl, promiň, chceš to říct? Ne, dobře, já to řeknu. Já jsem viděl ten koncert... To je konec. Dobrý. Já jsem viděl, ale to jsem říkal už tady, ne? Jak hraje s Nirvánou na trumpetu. To jsem neviděl, tak to nevím. Jo, jsme Like Nin Spirit a je to fakt jako velký průser, ale ono jako při tom množství, kolik toho v sobě jako máte, je to asi fakt super jako zážitek. K té trumpetě... Ještě Flea, než začal hrát na střední škole na baskytaru, tak ještě předtím hrál na trumpetu, je to milovník jazzu, na jazzu vyrůstal, pak až se dal k rockový muzice. Schválně pro ty z vás, který si najdou to video, který Fender natočil s Fleem, tak on tam brouká jednu písničku, nebo on ji celkem jako přesně zpívá, tak schválně do komentářů, kdo to pozná, co to je. Komu se to rýmuje. Komu se to rýmuje. Ty zkušenější z vás by to měli poznat, protože je to poznatelný ten. Jo? Super. Jo, super. Řekneš mi pak, co to je? Pak ti to řeknu. Jo? No. Tak teď to neříkej. Ne. Hele, tak když už jsme u těch Red Hotů, tak si dáme nějaký Red Hotácký riffy, cože? Dobře. Jinak, abyste se nedivili, proč já mám teda jako jiný jazz bass, i když je to jazz bass. Tady máme taky na porovnání, abyste věděli. Tohle to je původní jazz bass, jak vypadal v 61. roce. Někdo tvrdí, že u 60. asi to není zas tak důležitý. To důležitý je, že tohle to
by mohlo vypadat, že to nemá tónovou clonu, ale ono to má tónovou clonu pro každý potenciometr, nebo respektive pro každý ten snímač, takže máte vlastně ty zdvojený super, ty knoby. Super, hrozně mě to baví. Tě. A ještě to má ty krokový chod, jako, že to není plynulý, ale skáče to. To super, prostě strašně se líbí. Hmm. No. Old school je úplně výborný ten pigard tady zaprášený. Jasně. Super. A je to teda slušně jako doma. Trošku zrychtovaná, zrychtovaná. No, ale hezky. Ty si, když jsi to vybalil, tak jsi říkal, jak se jmenuje ta pozice v tom fendru. Potom, co jsem si nasadil tu ponožku. Potom, co jsi sundal tu ponožku a my jsme chvilku tady měli zavřený oči, no. Tak jak se jmenuje ten člověk, co to ty basy takhle pěkně dojebává? No, dojebávač, brousič, no, No. Bavilo by mě to dělat. Jo. Dostanete prostě novou kytaru a hnedka ji takhle můžete. O to. Takže úplně nový nástroj, tenhle ten nástroj, který už má něco za sebou, ale je to koncept ze 70. let, poznáte podle třech šroubů. To jsou 70. No jasně, to jsou 70. dělbasy. No. Tak tenhle ten má ty své leta, ale uvidíte nějaký zvukový rozdíl, když tady jsou struny už jak guma od tepláků, takže on to zase tak cinkat nebude, ale Honza to nahradí. Tak a teďka jdem na ty riffy. Super! Tak já bych se možná vrátil k tomu, kterým jsi začal. Ten je sice super, ale tam je ještě super víc ta další linka, vlastně strašně líp. Pojď mi. Je funky jak debil, tyhle. To je krutě, zabíjí to. Funky, ty debile. Krásný, no, krásný. Zahraj ještě jenom na začátek, tyhle. Já, dobře, tak jo. Počkej, tam to je dvakrát jinak. To super, zahraješ to ještě pomalu, kdyby si to někdo chtěl naučit, tak to nechci. To fakt dvakrát jinak, boží riff, nikdy to boží. Nedám. No. Super. Super. Nevíme, jak se to jmenuje, to se najděte. Někdo to určitě bude vědět. Tam bude takový to, jste šupáci, jak to nemůžete vědět, děláte přesný díl o tom Fleovi a nevíte, jak se jmenují ty písničky. No, to je pravda. A teďka tvůj oblíbený riff, pojď. Hele, já měl vždycky strašně na tady tu písničku, já tě dám s tím úvodem. Jo. Jasně, jasně. Hra jak svině, vole. Jak svině. Sloka. Sloka. Písničky By The Way, refrén. By The Way, to je super song. Super song. Ty vole, takže další tak Flea. Tak super song na super song, je teda zase v téhle kapele, takže. Jo, hele, no. Flea je hrozně charakteristický slepem, který já neumím, ale ty docela jo. Já taky ne, ale zkusím něco. Pod nějakou slepárnu Fleovskou. Zkusím si zase vysloužit pár nekomplimentů. teďka je aktuální single, nevím, jestli to je vlastně Ježiš, aktuální. To miluju. Darkness miluju Cities, což je úplně teda, podle mě písnička, která není Red Hotu. Ty vole, jako jo. Je úplně jiná, ale nový kytarista, nová písnička, no. A líbí se ti ta písnička, nebo co si o tom myslíš? Jako na první poslech jsem ji jako úplně nedal, ale má prostě super atmosféru, jako jo. Graduje. Že normálně ty Red Hoti jsou buď na první dobrou, že jo, strašný tlak. A to začíná prostě tou jednoduchou basou, že jo, tam je jenom. No jasně. Asi od jinýho tónu. No jasně. Úplně jednoduše. Tyhle, to je ta krásná písnička. No. Super. Hele, já na první dobrou jsem to taky úplně nedal, nebo tak nějak jako mě to neoslovilo, ale pak jsem to, jo, a pak se stalo to, že jsem to viděl s klipem, ta písnička má úplně boží klip, hrozně jednoduchý, někde v nějakým hezkým pokoji, vole, tam dělej p***ny prostě, tak jak je pro ně a charakteristický, jezdí, a do toho tam jezdí kudy na longboardech, no, tak, tyhle. A co chceš víc, že jo? No, a je to úplně. A do toho se tam. Thank you.
podstatě to písnička na tři akordy, nebo čtyři možná. Čtyři, na čtyři, ale... že jo, jsou stejný vesloce i refrénu, akorát se tam jakoby, myslím, jeden prohodí nebo něco takový. Je to fakt jednoduchá rádiový hit, jako na míru udělaný, ale ty vole strašně jako podle mě funkční a dobrý. Hrozně se mi to líbí. A na základě právě tady ty pecky jsem si stáhnul. Já mám předplacený iTunes. Takže legálně stáhnu celou desku, no. Ty jsem ještě moc času nedal, ale rozhodně to udělám. Jo. Dark Necessities, podle mě super. Super. Můžu si ukázat, jak jsou některé pecky vlastně něčím podobný, že jo? Protože zase máme... Jasný. Že ten groove vlastně vychází jednoduchý hraní oktáv, ale tak co víc si přát. Dáš celý tady to kolečko? Jo. Aby šlo nechat i ty vrakní. Protože tohle to se vlastně používá i v tom Dark Necessities. Super. Krásná další klasika od Red Hotů. Zajímá mě jedna věc, jak se ti líbí dvojalbum Stadium Arcadium z nějakého toho roku 2006-2007 nebo se kdy to bylo. Hele, to je deska, kterou mám strašně málo najetou. Vlastně znám z toho akorát ty singly. Jako. A to vlastně taky úplně ne. A zjistil jsem, že i tam taky já mám své mezery. Takže... No tak tam je samozřejmě jako nejslavnější hit asi, že jo, tady ty desky, kterou já mám teda osobně hrozně rád, obě dvě, Jupiter i Mars, oni se tak jmenujou, tak největší hit je samozřejmě tohle, že jo. California. Jo. Yes. Krásný klip. Taky. Když už jsme to. Oni mají všechny klipy takový jo, jako v pohodě. Jo, to je ta historie, jak tam jdou, ty kapely. Pár se bych tam nepoznal, to jo. Hele, jestli někdo dá tady ten klip a se píše tam fakt poctivě ty kapely, on to možná někde bude teda na netu, asi se dá dohledat. Asi jo. Ale jestli to někdo fakt se píše poctivě, jak tam jdou po sobě ty kapely, tak... tak bude hodně velký bauch a nějak mu to strašně okomentuju. Jasně, třeba. Pěkně jsi to našel. Třeba, no. Pěkně jsi to vygooglil, ty srabe. Jo. Tam je třeba, tam mají ty borci, ale takový ty vlasy, on tam stojí jako hrozný nakorbenec, jo, takhle. Jo. A vypadá to něco mezi Rammstein a Misfits, vole, protože asi? Misfits vždycky měli takhle ty vlasy takhle do toho prostředka takhle dolů, víš co, takovou a Rammstein většinou ještě hořili, takže to asi budou ty... No. Nevím, jako tak třeba tuhle jsem nepoznal, to třeba nevím, co. Jo. A jak tam stojí s tím mikrofonem, ale hrozný korba. Tak třeba to ano. Dobře, tak hlavně to najděte. Tak tohle je jedna z mých úplně nejoblíbenějších pecek. Prostě Aeroplane, to je hit, jako no. A navíc se mi tam líbí strašně ta štětka, jak tam furt žvejká tu žvejkačku, to se mi prostě strašně líbí. Tak tenhle klip jsem neviděl. Ne, to si úplně zapamatuješ, jsou prostě nějaký věci v tom klipu, který si jako pamatuješ, kdy vlastně ani nevíš, a pak si říká, jo, to je vlastně ten moment, na který jsem čekal. A tam já, holka, jak tam žvejká, to je super. Hele, pak ještě jedna taková docela známá písnička, zahrou tu ústřední melody z filmu. No. To je Under the Bridge. Začíná to takovou hodně dlouhou kytarou prostě a je to taková jako melancholická píseň. Na to takovouhle, tam hraje ty dvojtóny, takovou hezkou basičku. Tak třeba hezká basička. Inspirace redhoťácká, když byste si chtěli dát něco na basu. Klasika ještě. Krásná
jasný, Californication, což je mimochodem i můj nejoblíbenější seriál. Nejlepší seriál na světě, Californication. Jo, jasně, s Davidem Duchovným. David Duchovný, ale řízek to největší. Moc aktály, extra, to nejsou moc aktály, ale to jsou XXX takový, trošku. Jako a už. Ono ty akty tam občas jsou, jako je to dobrá rychta, no. Jasně. Hele, Flea začínal, nebo jako ne začínal, ale hrál na Music Mana, že jo, pak měl nějakou tu svoji značku. Měl Modulus, ano, Flea Bass. Jo, jo. A mezi tím se furt míhal třeba v klipu Californication, tak jo. Tam určitě už je nějaký jazz bass. Jazz bass. Jo. A teďka teda aktuálně jeho signature model Flea od Fendra. Nevím, jestli jste si všimli koncerty, které jsou letošní, to znamená 2016 nebo 2015, tak on tam má sice signovaný, nebo má tam model nějakého Fendra, ale je to s javorovým hmatníkem a má to humbucker kobylovej, takže to hraje hodně jako Music Man. A já, když jsem se dozvěděl, že bude Flea Signature, tak jsem čekal, že Fender udělá opravdu poprvé jinou basu. A on nakonec přišlo jako tohle to, že se zase vrátil zpátky k tomu, asi na čem pravděpodobně začínal. Což mě teda jako překvapilo. Chtěl jsem se s tím svěřit. Díky za tu příležitost. Takže to byl díl věnovaný Fleovi z Red Hot Chili Peppers. Doufám, že jsme ho s tím moc neznesvětili. Ne. Rozhodně ne víc než tady autor té baskytary, který to teda vzal jako poctivé. Která je mimochodem super. Ta basa musím říct, super. Je fakt super. Snad se vám líbí, můžete mít to srovnání nějakého toho zvuku. A ty jsi ještě chtěl nějaké dvě věci připomenout. Já jsem chtěl tobě připomenout, aby si založil Facebook, to protože, jsme založili Facebook basárnám, tak aby se mohl zalajkovat, stejně jako všichni ostatní, najdete na Facebooku. Sebe, to je nejlepší. Přesně tak, no, tak abys tam taky mohl občas něco jako dobře. Prdnout nějakou zprostiárnu. Ne jako zprostiárnu, nějakou basárnu. Že to zase bude. Jasně. No, dobrý. A vy komentujte, jestli k tomu je, co máte, nějaký názory na Flea, Red Hot Chili Peppers, tady na ty nástroje, na nás, cokoliv, boukněte to tam. Uvidíme se u dalšího dílu. Tuším, že to bude díl číslo 9. Číslo 9. Super. Žije. A odebírejte kanál Kytary.cz, mějte se rádi, bezpečný sex, čau. Čau.